Tak se podívejte, newsbox.cz. Černochová navrhla vystoupení Česka z OSN. Tak hlejte, 8 lajků, 140 hejtů. No na to se dá říct jediné. Víme. Česká republika navíc v současnosti usiluje o členství v Radě bezpečnosti OSN. Myslím si, že výrok paní ministryně nejenom může poškodit výhled České republiky na to, že by se mohla stát nestálým členem Rady bezpečnosti, ale zdá se, že může poškodit naše vnímání celou řadou spojenců České republiky. Už to zaznělo i od některých zahraničních státníků, kteří byli velmi překvapeni tím, co paní ministryně Černochová řekla. No to je tak, když je do vysoké vládní funkce, že jmenována poněkud přihlouplá bankovní úřednice, že, kterou ovládají emoce a která rychleji mluví, než myslí. No, mě to nepřekvapuje. Ovšem, kdyby Rada bezpečnosti OSN odsoudila nějaké rezoluci Rusko, no, tak to by nadšeně tleskala, že jo, samozřejmě. Tak pak se mnoho minut v televizních novinách věnovalo tady narkomanovi, jo, veliké hvězdě. Stejné ocenění si odnesla i jedna z nejvýznamnějších osobností 17. listopadu 89, Marta Kubišová. Jednak jsem tomu nevěřil. Tak se podívejte, to je pikantní. Marta Kubišová, ikona boje proti komunistům, tak byla vyznamenána komunistickým rozvědčíkem. No to je hlína a to samé chartisti, tak to opravdu teda, tady už je všechno postavené naprosto na hlavu. No ale já myslím, že na to, aby se člověku z toho ze všeho udělal šoufl, takže to stačí z těch televizních novin.